Tady tím klíčovým cílem vlády je, abychom během příštího roku připravili koncentraci územního a stavebního řízení do jednoho společného procesu. To znamená jeden proces a na konci všechna potřebná povolení, která souvisí se stavbami, včetně otázky posuzování vlivu na životní prostředí. To je věc, která je velmi důležitá, zejména také proto, abychom zrychlili výstavbu i veřejnou výstavbu v České republice. Druhá důležitá změna, která se týká legislativy, je otázka novely zákona o veřejných zakázkách. První technická novela je teď tady v Poslanecké sněmovně. Opět naší snahou je zachovat transparentnost, ale zrychlit veřejné zadávání. A já pevně věřím, že tomu pomůže i připravovaný nový zákon o veřejných zakázkách, který se chystá na Ministerstvu pro místní rozvoj. A samozřejmě zákon o liniových stavbách jako něco, co doplní tu reformu stavebního řízení v České republice ve vztahu ke klíčovým infrastrukturním stavbám, které by přece jenom měly mít speciální režim a ten by měl zákon o liniových stavbách definovat. Tolik velmi stručně k těm tématům, o kterých jsme dnes mluvili, jak se zástupcem zaměstnavatelů, tak se zástupcem odborů. Dohodli jsme se na tom, že budeme i nadále komunikovat, tak aby tady byla jasná zpětná vazba i z hlediska všech připravovaných programů čerpání finančních prostředků, zejména z Evropské unie, aby tyto parametry byly nastaveny maximálně efektivním způsobem, aby bylo zřejmé, že stát bude schopen tyto finanční prostředky utratit ve prospěch zlepšení kvality, ať už bydlení, nebo třeba dopravní infrastruktury v naší zemi.